Ahoj a vítejte u dalšího videa. Dneska si ukážeme, jak postavit raketu do Minecraftu Pocket Edition. Tak jdeme na to. Vezmete si obzor bloky, dáte je takhle. Takhle. Pak si vezmete slime block a dáte také dva na sebe. Pak si vezmete piston a dáte takhle na to dáte piston. No nějak nejde, no. Možná to nejde, no to takhle. A tak. A teď se vezmete obřelbu a dáte ho 4 do výšky. 1, 2, 3. No, takhle dávám to právě blbě. Jeden, 2, 3, 4. Tak. Když máte 4, tak vykopete ty pod tím 3. A teďko. Jo. Teď dáte takhle pod tomhle. Obzor blok samozřejmě. Se tady podkopete a dáte si sem sticky piston. Tak. Vylezete. Dáte sem ten zpátky, vrátíte slime block. Dáte sem ten piston a teď. Vezmete si slime bloky a dáte takhle. Ne. Takhle dáte slime bloky. Dáte slime bloky. Ještě dáte takhle navrch. Tak a teď. Děláte tohle, takhle si dáte bloky. Tak slime bloky samozřejmě. Tak. Vezmete obzor blok. Dáte tady obzor blok. Tady obzor blok a dopr. A tady dáte obzor blok. No. Ještě tady dáte obzor blok. A když to máte, tak jo. A ještě si vezmete dispenser a dáte dispenser. A dispenser. Tak, když už to máte, tak si zboříte tohleto. Tak, teď tady to si zboříte. Takhle. Ještě takhle. A dáte. Dáte obzor blok. No. A tady dáte zpátky toho, ten sticky piston. Tak. Takhle. Vrátíte to tam, dáte zase zpátky, dáte se slime block a ten piston. Tak, a když to máte takhle, kde tady musí být ten slime block. Když to máte takhle, tak jenom si tady to dám pryč, odložím si to pryč, vezmeme si 2, 3, 4, 5. A dáte do toho, každý do toho dáte každý celý stack diamantů třeba. Tak, no.
už máme. Teď si stoupnete sendle. Máte zapalovat, zapalíte. Ne, to máte právě. Ne. Pojď mít sebou polky. Tak a teď tady to zapalíte a už to bude. Vidíte, a už je to nahoru. Já vám to ukážu. Podívej se. Takhle to vypadá. Takovýhle prostě. Je takový diamantová raketa. A vlastně to letí až někam do vesmíru možná. A to je také diamanty. Když si dáme survival. Dáme si survival, počkejte. Dáme si survival a pak se bereme. Tak a budeme tolik diamantů, že uvidí to každý. Tak. Nebo ne. Tak vidíte. To už je někde daleko. A teď se zkusíme trošku svést. A to je moc vysoko. Jak to jde? Už tady nejsou ty diamanty. London. Teď se bude takhle svést. A zletíme se tady. Zletíme se tady, no. Tak. Pokud se vám video líbilo, můžete dát. Pokud se vám video líbilo, můžete dát. Ale něco dělám. Můžete dát like a ahoj.